Kanka lagi emang sih tam rošeno, lebo k tomu to rošeno, lebo tak som říkal, tedy kontrolne Minecraft. Zájem si teďka hru konkrétne Angry Birds, takže ja doufám, že Iron necháš mi Irony. Ako vyčerba som ešte fakt vždycky lidi nevidel. Hop, hop. A rodi, už som tuto mapu hral. Na ty si šimli na video se Supim. Jak som ten celý tým a celý potáhal. Chci říkat. Takže... A i tak. Jako minule. Naše stará klasika. Dáme sem. A tam skočit sem, sem. Takhle sem. A, to už dva. Pravda. Druhý je kde? Můžete mi to říct? Můžete mi si to šel. A. Ach bože můj, já se dám nějakým vědavám. O, on je tady idiot. Dobré. A on zaklouval irony. Jo, chlapče. Sakra. Takhle jsem tam minulá přeskákoval, vedlo se mi to krásně, teďka se mi to nepovede. Potom. Tak, ještě postavím to takhle. Tam. Toho. Krásně, to vypadá. Teď můžeme rychle dolů. Kupíme si ještě dva věci. To je krumpáč a vylepšíme ještě. Tak, op, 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 op. A paš, a paš. Tak já si koupím lepší meč, jídlo, jednička, pojďka. Prostě tam teď. Tak a dáme střed. Op. Tak teďka budeme stavit rychle na střed, nejrychleji jak to je. Tak vidím, že teď chodí na náš server, kde jsem tam mám, že s jiným fucking frajerem, který se jmenuje Ebos. Chce nám dávat pivo, nechce nám dávat, my se nám bavíme, i když jsme armíni, takže teď to řešíme. Hej! Myslíš to, že já nemám bloky? Jsem si neměl dovolit. Budeš dát mě, Izlajerem. Tak jo. Vidí, teďka udělám krásný ráž. A tam bude nahoře. Hop, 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 hop. A krásně to otočím na vás. Takže, mít vypnu ty. Tak. Čus. Jste. Nejsi. Dobré. Ježíš, tak ho zabij. To mě nudí, nudí mi srdíčko, ty vole. A musím říkat k nám, protože bojím se, že nás někdo tam napadne. Si já nešeju. Tak jo, musíme červený plán.
cosa c'era là. Se ricordo proprio in Knam, ciò vi è rilevato. Io, presso me, io. Ecco, vedi, vieni questa cifra, evidentemente mi è sabitei, perché... Ho ciò che pizzi, lo scene match. Ah sì, sei io, là. Ogni blocco, tra si recupi, ma si chiama match change. La prossima muso vyhodit tak nějak peskám někde. Pět goldů, ty vole, ta je drahá. A vytrol. Hence, znovu meče. A tak, ano, lidi, omlouvám se, že já hraju s 11 červenáctkou. Ale zkrátka na ty moc náladu nemám, abych to nějak tady rozebíral. No, zatočíme tady toho frajera na dalšího, který tam krásně brání. A to nám nic tomu nehodí, když tam vy... Odbíjet muž. Aha, čili muž. Ne, ten teda nepochopil. Lidi, je normální, že hráč nemá. No, co jim to zdálo? Tím pádem já teďka okamžitě vypnu. Potřebuju ještě věci. Tak. Takhle tam zaběhnu, kde sám. Si kurňa mě volová na mě. Co to jsem dělal? Jo. Všechno ty a hodně bloků. Nechtěl koupit, a teda na něho. Doufám, že červený bude pracovat. Trošku chtělo. Aby spolupracoval. A domů zaběhnu, že se aktivuji. Diamantně. Tam je nemám zaktivované ještě vůbec. Takže šup. Lidi, pokud se vám vždy vidíte to video, tak určitě zanechte tady like a odběr. Tak se potřebujeme se nahoru. A. Je zaktivováno. Postav. Kamo, sorry, ale tady je Egg Wars a ona je zastavená. Není to stav, ale vejce je zastavené bosíkem. Pokud si to tady nevšimnu, zasnu na sebe. Tak, já už se zapčíme na to, či společně na tomto frajera. Bude docela dobrý nápad. Jdeka sám. Takže já zkusím to nejrychleji vylez nahoru. Takže hop. Co nejrychleji, jak to jde. Lidi, můžete mi tohle vysvětlit laskavě? Frajer nemá zaktivovaný... Jako nic proti tomu, ale... Dobrá, teda spíritka, ještě nemá spíritku, ještě teď má spíritku. No za to, rara. Tak, teďka tam co nejrychleji zaběžet.
todo mundo com a nossa bar. Mas vamos ver para onde é. Yes, on lip. Tá, deixa. Para. Teďka nás tady už nikdo nebude otravovat. Srdečí Pokémonu. Pravda si kámo. Pas dolů. Takže ještě nám chybí jenom poslední pár týmů na vypnutí a máme vyhráno. No. Takže jeden tým jsem já, jenom tu on. Teďka lidi za to může to, že já mám teďka speedku danou. Op, no, jsem tě chtěl zabít už. Takže já si skočím rychle domů. Tak ještě jednu. Takže tady nepotřebujeme hop. Takže já rychle tady zabíším, tady to vezmeme. Já ještě mám speedku na minutu. Já se vezmu tady toto. Ještě rychle vyběhám tam nahoru. Vezmeme si toto. Bolalo. Zbytečný pád. Wow. Tady já si koupím tady věci a koupím dvě enderperly. Jednu hodím zároveň sem. A ty tady jste tam jsou ke strašným kamště sem. Na tady čudu trojku. Já už mám. Takže já si vezmu na sebe hlavně bloky a šipy. A tady jdeme co nejrychleji na střed. A zkusíme další dát mi už největší boj bude s těma fialovýma, no. Takže tam je zelený, na to se vrhnu. Když si spadnu. Tak, tady je modrý. Modří. Tak, tu vanu nemají. Wow, tady je diamantu. Se mi nechám líbit jenom diamantu. Jo. Takže děkuji moc. Máš je tam. Je tam. Ale tam je. Tak já vidí, oh shit. Hop. To je boj, hezky. Já, kluci se tam teďka zastavili. Já se teda vyběhnu tady rychle nahoru. Tak teďka, aha, dobré. Kus mi teďka nevšimnul, tak by to bylo dobré. Nikdy to zase jako nevšimne si mě, ne?
Řeši, pojď trošku rychleji. Teďka poprvním ty žlutá, takže bude chybět jenom jeden jediný pin. Prosím, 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 už skoro chrupne, už skoro chrupne, už skoro chrupne. Počkej, počkej, trošku, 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 trošku. Vidíte kozy, kozeliček, kozeliček, kozy, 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 on běží nahoru. Ne. Je teďka taká. Bych měl lepší kupač, bylo by to pohodě a takrát zase běží. Vidí, oni tam mají tolik obsidianu, to snad ne. To trvá půl roku, než to rozkopu. A skoro už to budu mít, takže... Tak bude si ještě koupit čip a hlub, takže... Já teďka můžu zatím s tím rychle, doufám, že nás nezničí někdo. To video už má skoro 17 minut a už se tady vrací. A já mám skoro rozkopno. Dobré, je to rozkopané. Hop. Aha. To se ani bavit nebudem. Ale ten borec je tu dole. Má to dole spadu. To dobré, díky borče, že jsem tu nechal akorát zase na luk a na šípy. Já si vezmu tady to výzbroj, kterou jsem si tu nechal. O, ty lidi nahoru. Tady. Tři. Štěstí. Dobře. To je 10, jeden diamant, to třeba vyhrát. Dobře, mám 10, takže se ji rychle odsunu dolů. A rychle si vezmu lepší. Krumpáč. A teďka budu stát hlavně na zlatě, no. Protože tady je ještě iron, takže si koupím šipky, trošku jídla a bloky. Pojď, bičum. Borči, máš to prohrané už, takže... Uf. Ani napad. Tože... Aha, oni jsou mrtví. Lidi třeba prňa pos. To levnu. Je to po mně. A je zlé, po mně už. Tak, tak, tak. Tak jo lidi, co vám líbila, to je určitě zanechte like, odborment, mě tam zasílejte. Já si myslím, že za hezky za dva týmy, které jsem měl vypnul osobně, tak si myslím, že to dostávalo dobré. A ty žlutý, že jsi mě neschodil, takže to je docela smůla. Ale pokud se vám líbilo video, tak určitě zanechte like, odborment, klidně to sdílte.
se budu těšit do dalšího dílu, tak zatím, au.